Uncharted 4. Tak, jdeme pokračovat v dobrodružství tady Chloe a Nadine. A máme tu rovnou poklad, skvělý, tak jo. A ten byl jednoduchý, tak co pas je do novýho pořídí mé domů, hodiny. Ale přesýpací, počkej, to jsem nechtěl. Ježiš, počkat. Tady, poklady. A byl to... Ježiš. Satová... Satová hanovské přesýpací hodiny. Jo, tak ty se hodí. To je aspoň užitečná věc, kterou si tady může Chloe přivést domů, že jo, na rozdíl od... A i třeba tuto, nebo... No, tohle ještě možná. Jo, i když to vypadá jako harmonika. Tak jo. Jasně, a jedna věc. 92 tu mám nastavených pro Dreamfall Chapters. Ale nechtěl bych to úplně mít pro Uncharted, tak. Sice to znamená, že tady za chvilku bude slušný horko, ne že by tady už nebylo horko, ale co se dá dělat. Tak. Tam tudy, že jo, nejspíš. Jasně. Čekaj, ale... To je blbost, my jsme skočili odtamtud, ne? Nebo ne? A teďko... Nějaký objektiv by to chtělo. No dobře, tak to vyzkoušíme. Čekej, tady by to ještě šlo možná projít. A tady by mohl být klidně poklad. Tak prej ne. No, dobře, dobře. Mně teda připadá, že jdu zpátky, ale... Fajn. No dobrý, naštěstí ve hrách existují skriptované eventy, který člověka vždycky přesvědčí, že vlastně jde nejspíš správně. Nebo jsme dolů skočili od jinut? Já už nevím. Si děláš prděl, ne? Že dlouho mi trvalo tam vylézt teďko. Hele. A co je tohle? Ne, nic, to vypadá jako buď nějaká... No vypadá to jako odčerpávací komora. Kam by mohla zmizet ta voda třeba. Případně. Kdyby se jí chtělo. Ale... No. Jasný, to je tady jenom na to, na dechnutí. I když... Čkej. Sakra, já to nechápu. Nebo jsem možná tudy přišel. Jo, ale je možný, že se mi to trošku pomotalo. Jsem to nehrál pár dní. No každopádně já půjdu zpátky nahoru. Pokud mě teda laskavě tentokrát zase nikdo nestrčí dolů.
Tak. Přemýšlím začít nahrávat na dvě stopy, aby hra byla v jiný audio stopě než mikrofon. A jo, jde to, je to úplně jednoduchý, ale akorát já mám potom problém, že můj program, se kterým to renderuju, to úplně jako umí to, ale nedělá to úplně nejjednodušší. Jo, tak se mi to pomotalo, protože odtud jsme určitě nemohli skočit dolů. Nevadí, pěkný výhled, fotku máme, mám pocit, že jo? To víš. Tak jdem. Kind of a tight squeeze here. Oh, hello. Nice city you've got here. No, tak tohle je ale taky hodně pěkný. Já vím, že to říkám každých 5 minut, jo, v té hře, ale to je prostě nádhera. I ty odrazy, jako ta hra samozřejmě nemá ray tracing, a i kdyby ho měla, tak já na ně nemám výkon, ale i ty odrazy jako nevypadají vůbec špatně. Ukaž. Pěkný. Tak, tady už vidím potenciál na nějaký podplavání. By možná. Jasný. Tyjo, já si furt pletu tyhle ty dvě tlačítka, ale jo, teď dobrý, já jsem chtěl říct, že by to mohli líp označit, protože to hamburgerový menu, ty tři čárky, jsou jako takový trošku moc univerzální, ale teďko popravdě koukám na svůj ovladač a tady to tlačítko fakt je. A jo, dobře. Svícen v podobě Gryfa dynastie Chalukya. Je svícen. Jasně, do toho se dá svíčka. Jo. No jo. OK. Whole place is loaded. No, ještě k tomu ray tracingu, ne, že bych na to úplně neměl výkon, ale spíš ovladače, já bych musel používat ty proprietární od AMD. A, ty stojí za hovno. Si radši počkám, než to bude fungovat dobře v těch open source. A do té doby, než to tam bude fungovat dobře, tak možná budu mít i grafiku, která to bude hardwareově zvládat líp. Wow, tak to jo. Uděláme si fotku, Chloe? Vyfotíš to, že jo? Ty nemáš kde, protože vytahovat. Teď mi došlo. Teď jsem si vzpomněl, že ona má vlastně ten Sony Xperia. A Sony kdysi dávno strašně tlačilo tu voděodolnost. Mně tomu říkali dokonce vodotěsnost, což je úplná píčovina. Voděodolnost těch Xperií. Teď mi došlo, že ona se tady brodí ve vodě a přesně podle té reklamy ten telefon prostě vydrží, že jo? V realitě to probíhalo tak, že většinou se to lehce, malinko, ta konstrukce časem ohnula a ty záda se odlepily. Ale to bylo někdy v roce 2015, věřím, že teď už jim to funguje mnohem líp. To jsem si nevymyslel, já v té době ty telefony servisoval, takže
Každý týden mých rukama prošlo třeba 20. Každopádně. Ještě, že už to nedělám, to byla strašná jebačka. Takových nervů to risky. Tam stačilo o milimetr vedle zajet někam nožem. A bylo to v prdeli. Už bych to nemohl dělat. Nemůžu dělat s hardwarem, už nikdy v životě to nechci vidět. Software je nejlepší. Tak, dýcha bičva. Pěkná. To rozhodně jo. A další poklad, perfektní. Co pak to je? Jadejtová nebo Jade, já nevím, jak se to kurva čte. Prostě lahvička čutora, no, na výlety. Ideální pro hledače pokladů, který si do toho dá nějaký pití. I když by ho možná nepotřeboval, protože se neustále brodí ve všech možných sračkách, potokách a jezerech i tak. I když pravda, no, tady ta voda nevypadá úplně zdravě. Počkej, je třeba najít poklad. Poklad, kde by mohl být poklad? Ale uvidíme, kde to začne vibrovat, ale podle mě to tady zmizí, přesně tak. Tady to vibruje totiž. Takže bych si tipnul, že někde tady, to bude schovaný v nějakým výklenku, že jo. Nebo ještě líp. Tady někde, vpravo. Ty vole, Chloe to vážně, už jsem se lek, že budeme přes... obskakovat kytku. Když se můžeš natáhnout. To taky nepůjde. Že by to bylo dole? Hele, já jsem hledáním těch pokladů tady strávil už dlouhou dobu a mám v podstatě všechny od té doby, co jsem našel ten náramek. Takže pokud to tady je, tak já to najdu. Ne, dole to už není, je to nahoře. No to mě ale poser kde. Tady to vibruje, tady to musí být, někde. Ještě je možný, že je to úplně tady někde. Jasně, to je zase... Ach jo. Jasně, to je zase ta past. Hledej si to dole, hráči, že jo. Až tím strávíš 3 hodiny, tak si řekneš sedu na to. A čistě náhodou to bude tady nahoře, že jo. Že mám pravdu. Protože pokud ne, tak se vracíme zpátky. Tak nemám pravdu nejspíš. To prdele. Nebylo tady náhodou? Ještě něco, kam šlo? Opticky skočit? No, ale tady to musí být někde. Neříkej mi, že ne. No jasný. Ale tohle je dobrý, tohle je dobrá schovka. Tyhle kosky, hele. Arabské slonovinové kosky. Pěkný. No vydá, tohle se domů aspoň hodí. To je dobrý suvenýr. Takový kosky, ty se nestratí. Tak. Čekej, co pa? Now what's that up there? One thing at a time. Right.
Jo, to je nádhera. I'll give this a spin. Jo, takhle, jasně. Dobrý. Mačkat, že jo? A. Hand is moving. Be more specific. Right hand. Lower, right hand. Maybe it's because this statue's enormous. But I've just now noticed Shiva's got a king cobra. Hádám, že to bude, není to na čas. That's Vasuki, a king of the Nagas. Entities that take the form of the king cobra. It shows his control over fear and death. Hmm. Cobras were always my favorite snake. Don't think I have a favorite snake. Tyjo, tyjo, to vaše kecání. Mě tady malém zabilo. Jsem nemohl skákat. Okay. Now what? Well, there's got to be more to this. Just need to figure out what it is. Zase kytka tě vadí? No tak, to je z tebe najednou zničilo nic zelená aktivistka. Aktivistka, sakra. Tady zase vedro, mi to vůbec nepřemýšlí. Tak jo. Ah. There's another crank up ahead. Ale proč mám pocit, že tímhle tím bude chtít někam praštit? A to se mi úplně nelíbí, ta představa. Jo. Okay, I better get a move on. Jo, no, jasně, mě napadlo, že by to mohlo být na čas, ale popravdě je mi to teďka úplně uprdele, protože potřebuju najít, ano, ten poklad, přesně tak. Já nevím, podle mě to bude tady, ale tam nepůjde skočit, že jo? Ale mohlo by jít. Protože tamhle je to... Jej, zrovna tu ten poklad se mi popravdě moc nehodí. Já to tady potřebuji řešit časově. A hádám, že se tady... Hádám, že bych měl udělat tohle. Potom jít tamhle k tomu dalšímu. A hledání pokladu se mi teda opravdu teďko nehodí. No jo, já jsem si to myslel, ale bylo to jediné místo, kde bych ten poklad čekal, že najdu, když to nebylo tady, nikde v okolí. Prděle, je to možný tohle? Tak to musí být tady dole v tom případě. No jasný. Šachové figurky ze slonoviny. Jo. No, ještě pár pokladů. A mohlo by to vydat na docela kvalitní večer deskových her. A šachů, nevím, jestli jsou šachy desková hra. Jako, dávalo by mi to smysl, ale asi jo. Jo. Tak, jak zpátky? To je to otázka. Jasný.
No, a teďko fofrem někam. Já pořádně nevím, co chci udělat totiž. Jasně, teď já jsem píčel, ale to už ale nestihnu, tak to tady rovnou můžu počkat. Než to vyprší. Tak se tady zatím prozídneme, jak to tady vypadá pěkně, že jo, hezky. Detailní, travnatý. A tak dál. No. Tak a běžíme. Aspoň teda doufám, že je to dobrý plán. Ne, teďko ne, poklade, vydrž. Do prděle. Ach jo, no jo. Co nápověda? Skočte na trojzubec, jo. Ty vole, já jsem píčám, to mi vůbec nenapadlo. To je dobrý. To je hodně dobrý. A kurva, ale naštěstí je to udělané tak, aby si... Jo, tohle je dobrý, tohle je dobrý. Aspoň je to udělané tak, že je, ona se zachytí. A chtěl jsem říct teďko jsem chtěl říct. Nemusí si nutně rozbít hubu a zabít se. Ale hold, čekej, to jako vážně. Ale to musí jít nějak dolů normálně, protože... Tak to nedává moc smysl. Proč mi tam dávají možnost zachytit? Když potom, ale to musí jít. Něco mi tady uniká. Jo. Jo, dneska tě asi budou bolet trošku záda, Chloe, ale... Jo, dobrý, hele, ono to bude. No, akorát tu jsem si zrovna moc nepomohl. I když, co je tohle? Ale já mám pocit, že to... Já už asi vím, proč nejde skočit dolů. Protože já jsem to udělal správně. Já mám pocit, že cílem není to stihnout přeběhnout, ale ono se to vrátí do původního stavu. A je potřeba udělat přesně to, co já jsem teďka udělal. Tak to je v pohodě. Tak to je dobrý. Tak jo, fajn, takže nám tady teče voda. Teče vodička, jak se zpívá v jedný... Nějaký starý český písničce. A co s tím? Tyjo, tohle je asi stezka odvahy, akorát, počkat. No. Ne. Ty vole, tohle to skočíš, jo? A tam to ne, to si děláš prdel. Tak ty seš naprostý šílenec. Kurva, no dobře. Ale já pořádně nevím, o co se tady snažíme, jo. Ale řekl bych, že ta voda by měla natéct přes tu ruku do tutoho, ale... Jako nevím, no. A tohle to by se mělo někam otočit, nejspíš napřed. Ano, právě, přesně tak. A ty seš... Tamhle? Ne. Já netuším, kde jsi mi nechal. To je jedno. Jo, tady.
No. No, tak jo. Ale už tady dlouho nebyl žádný souboj a popravdě ani mi to nevadí. Tady jsou dva. Bringing down Shiva's drum. Uh-oh. This one's like the trident. Time to move. Ne, já jsem. Já nechápu, proč jsem to udělal. Jo, a s tutím jsem taky mohl asi počkat na ní, že jo, až tam doběhne, jenomže já jsem nevěděl, kde to přesně je ten druhej. Já jsem si toho nevšim. A nebo... Hele, možná, že... Jo, aha. Odsud, že jo. No a nemůžem se domluvit, že já bych si vzal, ale ono je to asi jedno. Ono je napřed potřeba udělat tamten. Ne, tamten už tam vydrží, OK. Ty vole, dělej. Ty vole, Chloe, kurva. To nevadí. Já myslím, že takhle je to vymyšlený. Aspoň teda kurva doufám, že teď to... Dobrý, neudělá to ze mě salám, skvělý. Hodnej buben, dobrý. Takže možná mám pravdu, že to má natéct. Všechno tam. Nebo možná jinam, ale to je jedno, prostě voda. Čekej. Aha, jsem ani nevěděl, že tady ještě něco je. Já jsem se chtěl podívat na ten výhled, který teda nakonec není až tak úžasný, no, protože všechno to pěkný je to, co je pode mnou, na čem teďko stojím. Ale to nevadí. Jo, hele, budu mít pravdu. Je potřeba, aby ta voda natekla tam. The light is shining on that statue across the way. Oh, guess we're not done. Ne, počkej, ale tady ještě něco bylo totiž. Já bych tam i šel, kdyby mě tady nezaujalo tohleto, ty schody nahoru. Aha, jo, OK. Here we go.
No to je všechno pěk... Jo, jo, takhle. Jasně, protože... Jo. Čekej, pusto. Jo, tamhle ty. Aha, jasný. Akorát, že tamhle... Tamhle je Jo, ale máme problém, tamhle to nějaký chuligán rozbil, víš? Wisdom. Mm-hmm. And destruction. He only opens it to impart one or the other. Ugh, hope it's wisdom. Yeah, not with our luck. Tamhle to fakt nějaký. Jak to mám asi vyřešit? Not off to a great start. No, tak někdo to tam může podržet, no, ale. Got an idea. What are you doing? Improvising. Hang on. You got that? Yeah. No jasný. Akorát doufám, že to není potřeba. There. You make a phenomenal statue. Get over there. This thing's heavy. Já to věřím, že to tam není potřeba držet pořád, že to bude chtít, že to bude stačit jenom aktivovat něco. Tak a rychle, protože Nadine musí pořádně bolet ruce, že jo. Si tady občas připadám, jako kdybych hrál Spidermana. Počkej, je to i... ne, není. Teď už vůbec, ne? Já nevím, kam to mám. Hlavně, to bude dopředu. Ona to taky namířila dopředu. Jo. Tak. The light's hitting the statue, but nothing's happening. Ale hned se na to podíváme, jo. Ona to mířila někam na ho... Aha. Že já to hodím sem. Jdeme zpátky. A otočíme to na ní. Já nikdy nevím na jakou stranu, ale jo. Ty vole. Je ono tedy i takhle jasný. Hele. Jenomže to je stejně k ničemu, že jo? Dobrý, tam to nejde, jde to sem. Dobře, tak já to posunu, aby to bylo tady. No. To se odráží... Zase tamhle a to se odráží někam sem. No to je všechno pěkný, ale co s tím?
Já to nechápu, já jsem si svý udělal. Já tady mám všechno splněný. Tak co kurva je, že jo? Ale ty to tam nedržíš. Okay. Can you be a statue again? Šup. No jasně, no ona tam předtím stála jenom proto, abych já věděl, jak to mám zhruba natočit. Čekej. Ale jo, proč ne? Really? no. Jasně. That ledge doesn't look sturdy. Copy that. Okay, that did something. So I can put this down? No, wait for it. What's happening? I can't see from over here. Just hold still for just a sec. All this water. It's a cleansing ritual. What's happening? Oh, you can put down the mirror now. Oh, shit. They found us! Get ready! No. Shit! Here we go again. Já zase vytahuju myš a klávesnici. Která možná nebude potřeba. Pokud budeme, a bude potřeba, ok. Tak jo. Ty vole, tak to je docela ostrý. Jo. Tak to jsem se ani nestihl rozehrát. No. Ty vole, tak to je pěkný čurák. Já jsem křivej. Si děláš prdele. No to ty kulky tam musí doletět totiž. Já na to zapomínám. Že v Uncharted to mám pocit funguje takhle, jo. Jako doletět, no, tak. Je tam malinkatý zpožděním. Mám pocit, že to byla tuta hra, ve který to bylo. Ono to není skoro poznat na krátkou vzdálenost, ale když člověk střílí přes celou mapu, tak to trošku znát je. Hele, naše náboje jsou docela tragický. Vezmeme si tohle. Ten depth of field, kdy šel vypnout, to je tak protivný přimíření, ale ono to fakt vypnout nejde. Mám pocit, že už jsem to tady řešil několikrát. Jo, tohle to, já zamířím sem a všechno ostatní se mi rozmaže, to je tak na... Ty
vole, kolik tady těch kretenů s raketometem kurva chodí. Tak, chtělo by to moji oblíbenou sniperku, to by se tady zabíjeli takovýhle čumkrova. Další kreten, to si jsem přišel něco kompenzovat s zasraným RPGčkem do posraný přestřel. Už se jinak vysvětlit prostě nedá. Nažer se. Nažerte se všichni. Takový klid tady byl. Srali mě tady jenom zrcadla, nic jinýho. Nejste přišli. Quite the fall. You had me worried. Come, it's time for a reunion. He wouldn't give you up, despite my efforts to persuade him. Sam! Jesus. Hey, you made it. Dude. It's all right. He is like a girl. It's not right. How about we get these cuffs off and I'll show you how girls hit. What the hell is she doing here? You said find help, I gotta help. Yeah, but... I must admit, you are quite the schemer. First you steal my disc, then you have your expert run me around in circles, huh? That's clever. Perhaps there's a little Indian blood in you after all. Let's finish what we started. All right, all right. So, Nadine Voss. Don't talk to me. I was gonna say, you look good. Was I not clear? What's that smell? Oh, I'm sorry. I haven't exactly had access to running water and soap recently. All the people you could have brought with you. She saved my ass more than once, you know. You do remember that she also tried to kill Nathan and I many, many times. And to be fair, you two tried to do the same to her. Yeah, but that's not the point. The point is that the second we turn our backs, there will be a knife in there. I can hear every word you're saying. I know! I trust her. You know what? Fine. I guess I'm just a little bit irked that we are walking away with nothing. But I guess you know what that's like, right? Oh, my... Real classy, thank you. Time and place, children. More that came from. Bike racks after school. Just hurry up. Wow, tak tohle vypadá dobře. It appears the kings have one final test. Looks like you won't be needing us, though, so we'll just be on our way. Oh, on the contrary. Surely you know the story. You see, Shiva gave Parashuram the mighty axe that struck Ganesh in the face, bringing Shiva's son, one of the greatest of the gods, to his knees. Another casualty of war.
Don't. Yeah, seriously, Chloe, he's just gonna kill him! He's right. But if you refuse, you will watch them die, inch by inch. All right! Chloe, don't! No a co jako, to všichni čekají, že to nějak vyřeším, nebo co přesně? Shiva and Parashurama. No, další takovouhle píčovinku jsem tady neviděl, ale to bude asi tuto teďko, co? Chloe, don't you give this schmuck what he wants. Quiet. No, to mi nevychází. Počkej, takhle. Jasně, jasně, úplně v pohodě, tyjo. Jsou mi oblíbený. Že jo. Drž hubu, tak si to jdi udělat sám. Já to nesnáším, tyhle ty kretenský. To je blbý, já mám blbě to třetí. Já musím začít tady od toho. Nějak to dáme. Jo, hádám, že tohle bude hořejšek, OK. Takhle. Tak. Jo. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Já nevím, co tady vymýšlím. Ale očividně moje matematika nefunguje vůbec. Kurva. To je pěkná sračka. Znova. Ty vole, já na to dneska asi nemám myšlenky, ani sílu. Já vím, že je to v podstatě jednoduchý, jo, jenom prostě občas není den na to. Teď se to asi rozjebe, že jo? Thank you.
počkej. Ty vole, já to fakt asi dneska seru. Tady je takový příšerný vedro. Že já na to nemám myšlenky, já si to musím udělat v klidu. Jiný den. Já vím, že je to v podstatě o tom, že já musím spočítat, o kolik to mám posunout tím směrem, abych posunul jiný druhým směrem a podobně. Dobrý, já se na to podívám v klidu. A zase příště u dalšího Uncharted 4.